Dobrý den. Já vás tady vítám za komisi pro děti a rodinu. My jsme se na základě jedné nedávné cyklonehody kostela Vyborického rozhodli uspořádat toto osvětové setkání na téma první pomoci a ne jak pomoct a neuškodit. A ráda bych vám představila naše lektory, což je paní doktorka Vendula Bartáková, náš diplomovaný specialista paní Anka Prudíková a pan magistr Jan Horáček. Ty nás dneska seznámí s těmi základy, které bychom měli znát, respektive určitě známe, ale osvěžíme si je, tak aby jsme mohli pomoci, když vidíme něco, co kde je něčemu zdrvé, v případě s někým zastaví srdce, nebo někoho uštěhat. Tak to si všem povídáme. Máme tady učenou z Bohumínské nemocnice panu na umělé dýchání, takže potom myslím, že bychom si mohli vzhledem k tomu, že nás málo asi zkoušet všichni, jak správně masírovat srdce. A myslím si, že skoro celé se to ponese stejně k vašich otázek a jejich odpovědí. Tak děkuji moc krát, že jste přišli a doufám, že se dozvíte něco nového, či si osvěžíte jenom to, co znáte. Děkuji. Dobrý den, já se ujmu slova. Já teda sama o sobě zákonář, jsem zdravotník, jsem praktický lékař a v běžné praxi denodenně prostě neuživuju pacienty, naštěstí. Nicméně stát se to může prostě komukoliv a nejvíc se to stává v rodině příslušníků. Což jako když prostě někde jedete a to nehodá, tak si řeknete, že to je cizí člověk, prostě to nezajímá a jakoby nemusíte pomáhat, jo. Ale 90% případů, kdy pomáhat musíte a hlavně chcete, je když se vám to stane v rodině. A rodině se stává prostě úplně všechno, jo. Od úrazů dětí prostě nejvíc trpí na úrazy, další je nějaký vdechnutí cizího tělesa. A toho třeba v situaci, že můžete použít. A potom dospělí ti urazí taky samozřejmě, ale pak už tam jsou další věci, typu cenní mozkový příhod, infarktu. A tady u těch je nejdůležitější tu věc vlastně hlavně vůbec poznat. Říct si, jo, to je závažný stav, nebo to není závažný stav, takhle ta babička měla z cesty normálně. Takže radši jít a radši to EKG udělat. Protože do, řekněme, 3 hodin se s ním dá dělat mnoho, než to potřeba, když už s ním neuděláte nic. Takže důležitý je mít v té hlavě furt ten červený máček a radši jít s každou blbostí, než zanedbat něco závažný. Tak, já se vás zeptám možná postupně, proč jste vlastně přišli a co chcete slyšet, a tím jako na co se vám zaměřím. Jestli to bude hlavně ta kardiopulmonální resuscitace, to znamená první pomoc člověka, který pokud byste mu poskytli, tak hře, anebo jestli máte nějaké speciální přání, co chcete slyšet, co se vám třeba i stalo, nevěděli jste, co máte dělat, nebo jste viděli něco, jako řekli jste si tam, radši nebudu, protože nevím, co bych dělal, a nebo prostě jdete jenom tak obecně, tak si řekneme obecně ke všemu. A nebo se zaměříme na ty děti, protože tady máte děti, řekněte si. Klidně obecně. Je zajímalo vás všecko. No, tak ani kolik je tam, aby věděli, že vám aspoň jednu věc. A děti něco zaujalo, že vás nejí, co to bude? Řekl jsem, co to bude a jsou zvědavé. No, já mám malé děti, takže mám takové ty děti, když nebudete co dělat, třeba něco pěknou. Jak starý? 5 měsíců a 2 půl. Mám také malé děti, ale svoji všechny. Jdete sám za sebe. No, tak u nás ve škole tohle to bylo vlastně dvakrát, ale já jsem to vždycky prošlo, takže poprvé tu možnost, jako jsem se postavila, bylo to jako dobrý návod. Já jsem mohla zapadit nějaké žít. Je mi taky zajímá, aby to nějak tak obecně, když bych někdy dělali dobrá vaně, a já jako babička mám divnoča, takže mě to zajímá,
stát se může kdykoliv cokoliv. No a potom taky hodně cestují, takže že tyto věci jsou dobré, aspoň trošičku, protože potom, když se něco stane, tak první řadě člověk spadí, takže je to takový znalost je dobré. Pokud zvládnete, a můžete si to každý zkusit třeba u sebe, u svých dětí,
jako jestli si mi hmatáte na krku tu krkavici, protože to je největší tepna, která neví hmatat. Někdo to hmatá i tady, ale tam potom, když je třeba krvácení krvácení dožných krvácách, tak to tady necítíte, ale tady to musíte cítit vždycky. No. Takže vraťme se k těm úrazům a zkusíme si to krvácení. Jo. Použijeme třeba tu autonehodu. Takže dobrý vidět, co máte vlastně v lékárničce. My jsme tady našli jako si staroborovskou lékárničku Hartmann, která teda vypadá, že v sobě má i docela dobrý věci. Takže co tam máte? A to je docela dobrý si přečíst předem, ne? Jako předtím, než někoho resuscitujete a pak si někdo jako super. Je to fakt dobrá věc, jo? To na pár stránkách je tam toho docela hodně. Ale potom číst si to jako v tom roztřeseným stavu někde v autě, když ještě třeba tu nehodu vidíte, nedej bože, jste jako aktérem té nehody, tak potom někoho resuscitovat pomocí tady tohohle není asi moc hodný. Je lepší zavolat si vždycky první pomoc, dát si to nahlasit i odposlech a oni vám řeknou, co máte dělat. Takže to je fakt dobrý a je to dobrý kdekoliv, když jste sami a nikdo jiný vám nepomůže, ale i když je vás třeba víc a nikdo tam neví, co máte vlastně dělat, tak si je prostě dát a i přes ten řev je tam uslyšíte, jo, že prostě teďka stlačte něco, někde něco najdete, v lékárničce máte tohle, tak to najdete. A oni to říkají v takovým jako klidným režimu, takže vlastně jako celkem klidní. A ono, i když se zdá, že prostě ty vteřiny ubíhají a nestíháte vůbec nic, že tam mrtvý, tak to není pravda. On to vydrží, jako mozek sám vydrží až 5 minut, jo. A do té jedné minuty vy jste ku podivu schopni udělat docela hodně, jo. Takže v lékárničce na ty úrazy jsou dobrý věci. Tady tohleto všechno, nemusíte hledat ani škrtidlo, ale když ho najdete, je to dobrá věc. Zaškrtíte to krvácející ráno vždycky nad tím směrem k srdci, jo. Takže když vám krvácí někde tady ten člověk, krvácí, tak vezmete to škrtidlo takhle, celý naprutý, jo, nesnažíte se ho nějak prostě takhle, to byste mu celou tu ruku umrtvili. Takže normálně narovno a jemu už tam ta krev nepůjde. V podstatě to utáhnete tak, dokud to tady teče. Až to neteče, tak je to správně utažený a dál už to utahovat nemusíte, jo. Taky na to dál. A nebojte se, že to bude zaškrcený až 2 hodiny. Pak to mám potom udělat jako uzel, nebo to držím celou dobu? Takhle jednoduše se to takovým tím jednoduchým uzlem. Jo, je to pohodně. Jakože... Takhle, že si to provlečete a můžete... A prostě normální. Takhle, jo jako jo. Tak a potom to tak jednoduše. Dobře, pak se s tím tady, že to takový ten normální uzel, tak pak to jedině rozstříhnout. Když máte ty sterilní věci, tak je to fajn. Přímo na tu ránu, řekněme, že to je krvácí, je tady, tohle to přiložíte a potom tím druhým obvazem to obvážete. Jo? Takže řekněme, že tohle je ten druhý obvaz. Obvážete to a ono je samotný tady tohle, je tlak v té ráně a většinou to krvácení zastaví. Pokud jste někde, kde tohle to vůbec nemáte k dispozici, tak vezmete cokoliv, co do té rány můžete nacpat. Vezmete si svoje tričko, vezmete si mikinu, jo, prostě pásek, cokoliv, co máte, do té rány to nacpete nebo to něčím zaškrtíte, protože ta rána většinou, prostě v 99% případů, je kontaminovaná. Takže tam nemusíte hledat nic sterilního, to je úplně zbytečný. Jo. Je důležité to zastavit, takže tam naspete cokoliv a zastavíte to krváci. Vždycky hledat menší zlo, lepší je přesně tak. Se dá vylečit, než když vám ten člověk vykrvácí, už je tam. Takže tak. Tak, co tady máme ještě, co se dá v té lékárničce použít? A je to dobrá věc. Je tady ten stříbrný čtvereček. Může to být zlatý nebo stříbrný a je to nějaká ta termofolie. Když jste teda v autě a nemáte tam deku, většina lidí vždycky vozí deku, tak je lepší použít tu deku než tady tohleto, protože to, jak jsem se přesvědčila, je docela malý.
vidí, že to 160 na 210, tak je to fakt malý a potřebujete 3-4 termofory, abyste toho člověka nějak zabalili. Jo. No ale to, když máte jednu, tak vám stačí jedna. A snažíte se ho prostě nějak zakryt, aby neztrácel teplo. Nůžky, celkem dobrá věc, když se potřebujete dostat k nějaké té krvácející ráně, tak ho prostě rozstříháte v oblečení, pokud to teda jde. Toto jsou celkem slušné nůžky, ale někdy tam bývají takový ty umělohmotný, to s tím neuděláte nic, tak to prostě oškudnete. Tady ty další věci, to je v podstatě úplně zbytečný, to když si chcete jo s něčím vyhrát, tak pak použijete nějaký trojící pejšátek, ale prostě jako v tom akutním stádiu je to úplně zbytečná věc. Tady ty tohleto použijete v podstatě, když jste někde na chatě, jste a nemáte nikde nic, no tak si jdete do autolékárničky, že jo. Těch obazů je tady docela hodně, což je fajn, nebývá to v těch autolékárničkách běžný, tam jsou fakt třeba jenom dva obazy, takže když máte jednu krvácející ránu, tak jednu použijete na to, že tam nacpete celou tu guličku a zavážete to tím druhým a když máte dvě, tři krvácející rány, tak už nemáte čím. Jo, takže pak použijete prostě vlastní oblečení, jeho oblečení, něčích oblečení, je to prostě o tom, že to fakt musíte zastat. A nebo si stopnete první auto, co jede kolem, to má taky lékárničku. Když vám to stane. Při té autonehodě je jedna důležitá věc, a to i třeba při té cyklonehodě, když tam jsou ostatní auta, zajistit si to místo té nehody. Vždycky musíte napřed chránit sebe, pokud je to cizí člověk, jo, tak vás nezajímá, že tam jako někdo cizí umírá a u toho můžete taky, prostě ne, jo, fakt ne. Takže napřed chráníte sebe, musíte to místo zajistit tak, aby vás nesmetlo nějaký další auto, který jede kolem. Takže si vezmete takový ten výstražný trojúhelník, dáte ho před nehodu a když jdete okolo autem, tak zastavíte až za nehodu. Jo, protože většina lidí, kteří se pak jako čumějí, tak někde narazí do těch svodidel a je tam ještě jako víc těch nehod a tak. Takže zastavujete až za nehodou, protože vlastně jako před tím autem, jo, protože pak za ním se můžou tvořit další a další nehody. Dáte tam ten výstražný trojúhelník, vezmete si ještě vestu pro jistotu, hnedka když vylízáte z toho auta a vezmete si ty ochranné rukavice. Pak jdete na cizího člověka. Když jdete na cizího člověka, tak je dobrý mrknout se, jestli má nějaký fakt vážný zranění, který je potřeba hned zastavit. Zastavíte to a pak jdete s tím trojúhelníkem někam, mezi tím voláte tu rychlou. Jo? Do telefonu. Do telefonu říkáš, co se stalo. To znamená, jsou autonehody, kde seš. Jo, takže třeba jsou na D1, vůbec nevím kde, je tak zhruba 200 km, jo, nebo já vidím tam nějaký velký most, nebo něco. Jo. A o tom, kolik je zraněný, je jeden prostě, a co se stalo. Jo. A potom, jak vážně je zraněný, nebo co se stalo, jak vážně je zraněný. Takže pokud je nějaká autonehoda, ty vidíš, že někde odstavený auto, prostě je tam dostřískaný, nebo to viděla, jak se dostříská, tak zastavíš za ním. Ideálně už hned voláš, jo, prostě zastavíš někde a ještě než tam jako dojdeš, tak řekneš, jako vidím tady roztřískaný auto, nebo viděla jsem, jak někdo někam narazil, teďka zastavuju, nebo zastavil jsem a jdu se tam podívat. Jo, mezi tím držíš ten telefon a říkáš, jo, jsou tady dva lidi, jeden je na volantu, nehejte se, nevím, co s ním budu dělat, má tam dvě další děcka, jedno prostě tam křičí, takže to bude nejspíš v pořádku. Když někdo hodně křičí, tak je to dobrý a většinou se mu jakoby nemusíte věnovat, jo. Horší je, když je tam někdo, kdo leží a nic neříká. Člověk leží, jdete takhle, jo, na bok, nesnažíte se nějak takhle, prostě jdete takhle na bok, jednu ruku sem, druhou ruku přes to a ramena máte jakoby ve stejné ose, jo, a jedete ty rolničky. A tohle teda u dospělých. U toho dítěte je to vlastně tou jenom jednou rukou a u toho miminka těma dvěma prstama. Maličko, protože oni mají ještě rukavku tam. Buď
teda dva prsty takhle, ale pro mě to asi jako je jednodušší. A ono si ho i trošku přizvednete, ono trošku se nadechne. Když si ho obejmete, a těma jo, jsem obejmete sice mimino a dvěma palcama. A u těch dětí teda vždycky před každou resuscitací tak vždycky prolíhnout. Protože tam může být fakt to blbý těleso a může se chytit okamžitě. A tam je vlastně rozdíl, že u toho dítěte normálně velkého, tak fakt ten jenom objem, co máte v těch ústech a u miminka obejmete i nos, i pusu a vlastně taky dýcháte míň. Opravdu na to dávat pozor, oni to nepředýchnout, jo. Oni ty plíce mají fakt maličkatý, tak to jsou takový rozdíl, co je potřeba myslet. Počítáte to vy, jo? Já to počítám, protože ono už vám pak nic neřekne. Tak spatnos. A jo, tam ono. Pomalu, jo, teďka se to... Mě se vůbec nezvedá ten hrudník, jak mám. Já tam si nechám úplně špatně. Tak obemkněte to pusou, pusou ho obemkněte a no, výborný, super. Teď se zvedl krásně. Raz, dva, tři, čtyři, pět a ještě. Tak ještě nevyšší. Jo a... Výborně. Jo, takže vidíte, že do toho člověka musíte víc. Jo, jo, tak... Já bych jen omit. Takže když jste žena, tak pak se přehoďte. Tak zabrat. Vlastně máte uvolněnýho, jenom takhle tu bradu, aby jako teda měl nahoře a mohl sám dýchat. Prostě rolničky, rolničky, chytni nosánek, a dýchej pořádně, Výborně. Dělej, ještě jedno. Super. Dobrý. Tak, ještě. Dobrý. To je hrozný. No. A co ty jedna? A co ty jdu? Tak pojď, ukáž to mamce, jak se to dělá. Den Země je celosvětový svátek, který lidem každoročně připomíná, jak se mají na naší planetě chovat. Prostřednictvím mnoha akcí také učí, co je to ekologie a zejména ty malé a menší seznamuje z mnoha druhy rostlin a živočichů. Začátek tohoto svátku se datuje rokem 1970 a místem zrodu byla Harvardská univerzita ve Spojených státech. Na globální úroveň se pojetí tohoto dne dostalo až o 20 let později a velmi pevně zapustilo své kořeny po celém světě. Díky světové kampani Harvardské univerzity o Dni Země se podařilo rozšířit povědomost nejen o tomto svátku, ale v pozdějších letech i o recyklaci. V současnosti slaví Den Země víc než miliarda lidí ve 175 zemích. U nás v Bílovicích nad Svitavou se tohoto svátku ujalo rodinné centrum Žirafa a pro malé, větší i ty největší přichystalo příjemné odpoledne v podobě řetězového plnění úkolů. Za ty splněné pak děti získaly razítka, které mohly vyměnit za zajímavé ceny. Jeden z úkolů děti vyzkoušel ze šikovnosti a dobré paměti.
měli poskladat obrázek želvy z několika částí. A aby to nebylo tak těžké, mohli ji na daném stanovišti uvidět i na vlastní oči. Je to želva vodní. Na dalším stanovišti děti zjistili, jakou potravu nosí ptačí rodiče svým mláďatům. Poznali je podle druhu zobáků daných druhů ptáků. Mezi znalostní úkoly patřilo párování samiček a samečků u mnoha různých druhů a dětem se skutečně dařilo. Ze školky i ze školy ví, kdo ke komu patří. Na dní země nechyběla ani malá dílnička. Účastníci si pomocí růjček, barevného papíru i knoflíků měli vyrobit netopíra. A skutečně jim to šlo dobře. Netopíři byli jako živí. Bílovický den země také prověřil dětskou obratnost. V jednom z úkolů se měli děti plazit po zemi jako hadi. Sami můžete posoudit, komu to šlo lépe, zda dětem nebo hadům samotným. Další hadí úkol vyzkoušel hbitost dětských prstíků. Cílem bylo rozmotat klubko hadů, do kterého se tito živočichové zamotali. A po hadech přišli na řadu další nepopulární živočichové, tentokrát pavouci. Zástupce členovců měli děti napodobit na laně, co by utkané pavučině. Důležité bylo se nepustit a ručkovat z jednoho konce na druhý. Také nohy se nesměly zapomenout používat. My vám nabídneme výkon jedné z dětských pavoučic, která svůj úkol zvládá bravurně, třeba že na konci už neudržela rovnováhu.
Kolik je na světě očí, kolik je na světě snů, kolik se koleček točí, kolik je nocí a dnů. Kolik je na světě moří, kolik je na světě řek, kolik je smutků a hoří, kolik je rozlitých mlék. Toho i toho je mnoho, lidí a věcí a jmen. Máte rádi jeskyně, ty kamenné díry v zemi, kde sídlí netopíři? Dětští účastníci se žirafy svoje nebáli a s odvahou do ní zavítali a splnili si úkol pro razítko. Všechny tam nalezené netopíry vynesli ven. Kolik je na světě polpat, kolik je na světě knih, kolik je jezevčích. Děti si také zahrály rodinné pekseso. Díky skládání dvojic se stejnými rostlinkami je i poznávali. A díky Petriho miskám měli možnost poznávat i drobné živočichy našich vod. Už jste někdy změřili své běžecké schopnosti s některým ze zvířat? Je jasné, že gepardovi žádný člověk stačit nemůže, ale děti se o to pokusili a změřili své síly například s rochem, delfínem či veverkou. A na samý závěr dne země, po velkých výkonech i úkolech, kde poznali i něco nového a zajímavého, si mohli nad ohněm opéct i špekáčky. Tak na další žirafí oslavě dne země se budeme těšit. Na shledanou. Místy to teda bude dostatečně sluníčkové. Tak kdo mě neznáte, jmenuji se Richard Lang, jsem amatérský muzikant. Občas dělávám tady takovéhle poslechovky a moje velká láska jsou obecně 50. a 60. léta. A přiznám se, že Beatlesáci zvlášť. Beatles samozřejmě je obrovský fenomén a my se dneska hlavně budeme zabývat jejich nahrávkama z období 65 až 66, kdy byli Beatles na svém hudebním vrcholu. Jmenuje se to Beatles na vrcholu, v závorce psychedelie. Takže já bych chtěl pouštět písničky, o kterých si já osobně myslím, že vlastně tu populární muziku posunuli dál a nechali nějaký trvalý otisk v tom, co dělali ostatní kapely. Bez ohledu na to, jestli ta písnička, která třeba vyhrála, vypadá nebo nevyhrála, prostě něco, v čem ty písničky byly zajímavé, abych řekl trošku vizionářský. Beatles začaly jako klasická popová kapela v roce 62, začaly být v zásadě slavní a to hlavně z toho důvodu, že rockové kapely ještě neexistovaly. Rok jako takový se datuje rokem 65, kdy Bob Dylan natočil svoji slavnou Like a Rolling Stone a to se bere v zásadě jako první pořádná rocková skladba. Takže oni začínali jako popíkáři a měli celkem jednoduchou životní misi být natolik slavní, aby jaksi se zabezpečili do konce života. Nicméně některé jejich skladby byly obecně celá skupina byla velmi mimořádná a některé skladby i v tom počátečním období zvlášť.
A já udělám teďka takovej malý pokus, jestli podle prvního akordu poznáte skladbu. Právě. A touhle skladbou se v podstatě bere, že tímhle začíná to beatlovské období, řekněme, té obrovské kreativity a těch, řekněme, experimentů, kdy už se vůbec přestali ohlížet na to, co dobový pop by měl být nebo neměl být, protože tady takovejhle akord, byť je to jenom jeden akord, nebyl úplně obvyklý, takže aspoň kousíček. Naštěstí měli obrovskou kliku a dostali se do ruk George Martinovi, producentovi společnosti EMI, který ku podivu do té doby nenatáčel vůbec žádnou populární hudbu, ale natáčel komediální snímky, natáčel skeče, natáčel mluvené slovo a byl pověstný tím, že uměl takzvaně malovat zvuk. Jo, on se prostě snažil vytvářet zvukový prostředí, jo, protože natáčel nějaký komický scénky s Petem Sellersem a s těmi lidmi, ze kterých pak posléze vykrystalizovali Monty Pythoni a podobně. Takže oni měli obrovskou kliku na tohohle člověka, který sice měl za sebou klasické hudební vzdělání, s Big Beatem nebo s tehdejší rockovou scénou neměl vůbec nic společného, ale pochopil, že to, co přináší Beatles, je něco nového. Tak, co bylo tak zásadně nové? V prvé řadě to, že Beatles vrátili do populární hudby něco, co už vypadalo, že na západě odumřelo v Americe, nebo bavíme se o angloamerické hudbě, nebavíme se o našich chorovodech a raných 60. letech v Československu, kdy se mělo za to, že se úspěšně podařilo zašlapat rock'n'rollovou, bych řekla, rebelii, tu ranou. Zejména tím, že pár lidí zemřelo při pádu letadla, jako Rich Valens a Buddy Holly, Elvis byl odejít na vojnu, Chuck Berry měl zakázaný hrát ve Spojených státech, mám pocit, že Jerry Lee Lewis totéž, když si vzal svou 14-letou sestřenici, tak to nějak na severu špatně nesli. No ale a Beatles se podařilo vrátit ten rock'n'rollovej drive, který už byl skoro ztracený, a de facto z něho udělat zase základ populární hudby. Takže jsme furt v roce 63 a já vám teďka pustím za sebou krátký tři ukázky písně, kterou psal Lennon, pak slavnou píseň McCartneyho a pak píseň, kterou napsal George Harrison. Je to prostě furt ta stejná deska, aby bylo vidět prostě ta pestrost, který byli schopni dosáhnout. Aby tam byli zatím svičce, že to nebude dobrý, a vynucoval si, že nebudou hrát vibrátem. Což samozřejmě moc nejde, jo, na ty housle, ale
V zásadě tak to dopadlo tak, že to nechal George Martin přetočit a pak mu teprve ukázal až finální výsledek, aby McCartney nebyl proti. A tohle bylo opravdu první takový velmi atypický moment. Byť akustické verze nebo akustické písně Beatlesáci měli už i na svých předchozích albech, protože taky čím se odlišovali od ostatních, kde ty kapely zněly čím dál tím víc stejně, tehdejší doby, než nastoupila ta nová aristokracie typu Rolling Stones, Animals a podobně, ale to je taky rok 64-65, tak oni střídali elektrické a akustické kytary, dokázali se prostě vyjadřovat libovolným jazykem. No, tohle byl McCartney a k tomu další experiment přidal John Lennon, který napsal svoji slavnou Ticket to Ride. V roce 65, a přelomu 65-66, došlo k dvěma událostem. Jednak Beatles dostali zcela zdarma nahrávací čas ve studiu 2 Abbey Road a mohli si tam dělat, co chtěli. A jednak si začali pohrávat s tím, že by měli psát něco jako komické písně. Typického teda britského humoru, to znamená, to byl humor, který leckdy málo kdo pochopil. To pochopili možná ti čtyři, kteří byli uvnitř v té kapele. A hlavně v té době, do roku tak zhruba 64-65, Beatles neměli absolutně žádnou konkurenci na britské a de facto ani americké scéně. Jediný konkurent byli Beach Boys, kteří se mohli, řekněme, jim rovnat, řekněme, i v komerčním úspěchu. A naraz se z ničeho nic objevili Rolling Stones, jo, kteří, myslím, to bylo rok 64, kdy přišli se svým Satisfaction, nějak tak. Objevili se Yardbirds s Ericem Claptonem, nejdřív Miley Blues Breakers, takže Beatles naraz začali cítit, řekněme, něco jako tlak konkurence. A všecko to byly kapely, které začaly se vzdalovat, řekněme, tomu popovému mainstreamu a začala zvláštní soutěž, kdo udělá nejméně obvyklou hudbu, kdo bude prostě někam, kde popík ještě v té době nebyl. A v Americe pak přišly zároveň The Byrds a podobné folkrockové kapely, takže naraz už ta úplná špička těch act nebyly jenom Beatles, pak dlouho nic a začala soutěž, takže Beatles se rozhodli reagovat na to, že budou psát komické písně a že musí udělat něco trošku jiného. Začátkem toho byl vlastně ten první slavný single, kdy na jedné straně byl Day Tripper od Johna Lennona a na druhé straně We Can Work It Out od Paula McCartneyho a trošku neformální soutěž kdo s komu. To byla úplně stejná fotka, která byla na jejich předchozím albu, nebo na jejich albu z roku 64 Beatles for Sale, akorát byla udělaná trošku ze strany a byla problémá prostě nějakým efektem. Tak už tohle bylo divný, protože tehdy byla obrovská mora dělat soula, to znamená u bělku to znamenalo hrvat jako smyslu zbavený a mlátit sebou o zem. Tak ti si z toho samozřejmě taky dělali srandu. A ty písničky, které se tam objevily, byly mimořádné a hlavně už se nedaly v podstatě zahrát živě na půdě, protože tehdy nebylo to, co je dneska, že se prostě najme sláčikový orchester, hromada prostě dalších muzikantů, kapela stojí ve čtyřech vpředu a všichni to zahrajou tak, jak to přesně zní na desce. Takže Beatles vlastně se svým popovým programem objížděli státy a celý svět, a ve studiu naraz začali dělat úplně jiné věci. A my si tady odsud pustíme pár velmi mimořádných písní. A první bude Drive My Car, což je
takzvaně komická píseň. Je to o dívce, která sděluje svému mladíkovi, ano, ze mě bude slavná filmová hvězda a ty, jestli chceš, můžeš být můj řidič. Jo, jako já jsem na to velmi dobře, moje vyhlídky jsou úžasné, bude ze mě hvězda. Akorát ono, když člověk zná klasický blues, kdy klasický blues je slušně řečeno pouze o smutku, depresi z toho, že brzo umřu, nebo z toho, že stojím na křižovatce a vezme mě ďábel, anebo že s odpuštěním bych se potřeboval s někým vyspat a nemám s kým. Tak ono v překladu to Baby, you can drive my car, taky znamená, můžeš řídit moje auto, nebo mezi černkami to bylo, můžeš si půjčit moji káru. A vlastně tady těchto podivných historiek je celé album, takže Drive My Car. Ale už se dostaneme k pramenu věrouky. Jak jsem říkal, svatým písmem islámu a nejvýznamnějším tím normativním pramenem je Korán, který byl seslán Muhammadovi prostřednictvím Enda Čibíla. Korán se těší velké úctě, lidé se učí naspaměť, dokonce v recitaci Koránu probíhají i soutěže. Přirovnal bych to jako v olympiádě, je to velmi populární, stejně jako tady třeba v České republice se díváme na fotbal, nebo vy se díváte na fotbal, tak oni se dívají na ty recitace. A měl jsem nachystané video, ale to nestihneme. Na YouTube je to plný, takže doporučuju. Je to takové hezké libozvučné. Co se týče redakce Koránu, tak vlastně v těch počátečních obdobích byl Korán uchován především v paměti a přinášen člověka na člověka v rámci medínského období, tedy když Muhammad přišel z Mekky do Medíny, tak už nechal některé ty sury zapsat, ale nebylo to vše. A až teprve po Muhammadově smrti, ale i jak začaly vlastně umírat první členové obce, kteří znali Korán naspaměť, tak vznikla nutnost to nějakým způsobem zaznamenat. A udělalo se to, nemyslím si, že zrovna šťastně, ale nějakým způsobem se to udělalo. Ta redakce probíhala tím způsobem, že za kalify Utmána byli vysláni jedinci po celé Arábii, kteří sbírali několik let různé utržky, vyprávění. To všechno se sešlo v Medíně a tam z toho byl sestaven Korán. A všechny ostatní verze byly zničeny, takže máme pouze jedinou verzi Koránu. Korán je složen ze 114 sur, které jsou řazeny mechanicky od nejdelší po nejkratší. Jedinou výjimku zde tvoří sura Fatiha, což je otvíratelka knihy takzvaná, která je chápána jako modlitba Muhammada. Všechny ty sury začínají basmalou, nebudu to raději říkat arabsky, ale znamená to ve jménu Boha, milosrdného, světovného. U nás právě tím nejrozšířenějším příkladem Koránu je od arabisty Hrbka, který ho opatřil velmi dobrým úvodem a na rozdíl od klasického Koránu, tak, který je řazen mechanicky, tak on se snažil jej seřadit tak, jak byl vlastně sesílán, nebo měl být sesílán. Takže vlastně to nezačíná tou surou kráva, tou nejdelší, ale 96. surou kapka přelnava, která měla být právě seslána v tom roce 610 té jeskyni
víra. Tam je zajímavé, že ty překlady se liší a je to velmi důležité i v tom porozumění, protože Muhammad byl vlastně negramotný. A to je důležité v tom, že když byl nařčen, že se to vlastně od někud to učení načetl a přepsal, tak říkal, ale já jsem negramotný, to mi seslal Bůh. A v rámci těch překladů, tak v té kapce Přelnavé, jenom dva první verše, Hrbek tady píše, přednáší ve jménu Pána svého, který stvořil, člověka z kapky Přelnavé stvořil. Další překlad, trošku starší, od Ignáce Veselého, to je trošku hestitně, mám ji moc rád, který tuto osobu nazval Choukal drve, tak tak vlastně to začíná čti ve jménu svého Pána, který stvořil všechny věci, který stvořil člověka z chuklé krve. A tady prostě vidíme ten zásadní rozdíl. Přednášejí čti. V arabštině je tam napsáno ikra, z kořene akara, což znamená vlastně přednášejí. Takže zde v tomto překladu právě se počítá s tím trošku, že možná to nějakým způsobem Muhammad obsal, nebo přečetl a následně obsal. Zde už se to spíš drží věrně tomu té arabské předloze. Když tak, jestli se chcete udělat, tak můžu samozřejmě taky poslat, já mám pocit, že už je nebudu potřebovat. Ten zánik určitě znáte. Takže. Tím, že vlastně v té Arábii byly jak Židé, tak křesťané, tak Korán navazuje na starší podoby písma a je zde velké množství citací či přijímání obrazů a příběhů ze Starého zákona. A kromě příběhů Korán obsahuje výroky vztahující se k dogmatice, rituální praxi, etice a společenským vztahům. Ale v Koránu nejsou obsaženy vlastně nejsou obsažena všechna témata, nebo některá jsou řešena pouze okrajově, povrchně. Tedy velmi málo koránských veršů má podobu zřetelných nařízení vztahující se ke konkrétní situaci, takže vznikají různé interpretace, což je vlastně problém, protože islám má nabízet věřícímu přesný manuál, jak by se měl chovat, aby byl dobrým muslimem. Což prostě Korán, sice je to větší kniha, ale nedokáže obsáhnout celý život. Tohle vedlo k tomu, že se začaly sbírat příběhy o prorokovi, o jeho činech, výroky, které sloužily jako návod právě pro toto konkrétní jednání. A tomuto souboru jednotlivých vyprávění se říká suna, nebo tradice. A suna je vlastně složena, jedná se o sbírku příběhů, hadísů, hadít. A ty příběhy jednotlivé jsou vždycky složené z dvou částí, což je isnád, to je řetězec tradentů, kteří svoji vahou své osobnosti, zajišťují právě pravost těch hadísů, a druhou je ten mant, což je samotný příběh. Já se omlouvám za to, jak prezním ty arabské pojmy, ale snažím se. A ty už nabízejí trošku konkrétnější příklady toho, jak by se ten muslim měl věnovat. Já jsem si tady od Bukhariho, který byl jedním z těch sběratelů, přichystal takový příklad, jak se má muslim zachovat, když někdo v jeho blízkosti kýchne. Když vykýchneme, tak se řekne většinou na zdraví. U nich je to trošičku složitější, jinak tady ten druhý obrázek, tak to je právě ta sbírka hadísů od Bukhariho. Takže, co má dělat muslim, když někdo kýchne? Abu Huraira vyprávěl, že slyšel posla Božího, jak říká, když někdo z vás kýchne, měl by říct chvála Bohu. Jeho bratr nebo druh by mu měl odpovědět, nechtě k tobě Bůh milosrdný.
No to by měl člověk, který tichnul a povědět, nech tě Bůh vede a ulehčí ti. To je... Tak myslím, že kýchneš třikrát za sebou. Víte? A samozřejmě bylo se sbíráno velké množství těch harisů, ale mnoha z nich byla falza, které měly legitimizovat záměry daných skupin. To se jednalo především v období Umajovské dynastie. A z toho důvodu v 9. století vznikla věda nebo vědní disciplína ilmu a hadith, takže věda o hadísech, která zkoumala pravost hadísů. A to jak na základě těch příběhů, jestli třeba ten příběh byl u více lidí totožní, anebo právě na zkoumání toho řetězce tradentů. Tady ten řetězec tradentů byl jenom Abu Huraira a posel Boží. A od něho to rovnou převzal ten Bukhari. Ale v některých případech ty hadísy měly třeba 20 těch tradentů, což znamenalo, že oni zjišťovali, kdy a na jakém místě ti jednotliví tradenti žili a jestli bylo možné, že se potkali nebo ne. Takže celkem zábavná práce bych řekl. Náročná. A to, co navazuje a pracuje s Koránem a Sunnou, je vlastně šaria a fik, islámská právní věda. Šaria je bohem a určený systém práva. A smyslem šarie je zahrnout vlastně veškeré podrobnosti lidského chování do jednoho náboženského právního systému. A ta právní věda se zabývá formulací a výkladem šarie. Fik vznikl v 2. až 3. století hijri, takže zase to 9. až 10. století. A jako reakce kalifátu právě na tohle vystále složitějšího společenského, státního a správního mechanismu. Ten fik se rozvíjí ze 4 zdrojů. Je to Korán, Sunna, právě ta tradice, ale také analogie a konsenzus. Ještě se někdy říká ijtihád, což je vlastně takové vlastní myšlenkové úsilí a názor, ale brány ijtihádu byly uzavřeny a už byly ponechány pouze tyto 4 formy. A v průběhu formování islámského práva tak vlastně vznikly různé právní směry, takzvané mazdaby, které se nazývají podle jejich zakladatelů. Nejvýznamnější jsou 4, hanifovský, malikovský, šafiovský a hanbalovský. Tam je rozdíl v interpretaci, ale není zas tak velký, protože jak jsem říkal, že ta šaria se teda snaží zahrnout veškeré podrobnosti lidského chování, tak aby muslim přesně věděl, co má činit, tak jsem si nachystal takový případ, na kterém bych chtěl vysvětlit různost těch právních mazdabů. Oni se liší teda podle toho, v jaké době byly propagovány, nebo jaký chalifát zrovna užíval ten daný mazdab, nebo v jaké lokalitě, a také podle toho, jak moc to byl liberální či fundamentalistický směr. Například hanbalovský mazdab, tak ten v současnosti je užíván pouze v Saudské Arábii a jedná se o nejvíce fundamentalistický směr tady tomto. Takže příklad. A zatím si můžete přečíst, já to taky přečtu. Příklad je ze sury, z druhé sury, Lázmi kráva, 222. verš. A dotazují se tě na menstruaci, rci. To je neduch. Zdržují se tedy žen svých po dobu menstruace a nepřibližují se k ním, dokud se neočistí. A když se očistí, přicházejí k ním tak, jak Bůh vám to přikázal. A Bůh věru miluje ty, kdo se kají, a miluje ty, kdo se očišťují. No a tady je právě ta nejdůležitější asi pasáž pro muslima, který chce žít v souladu a všechno dělat správně, to nepřibližují se k ním. Ale jakým způsobem se nemá přibližovat? A samozřejmě ty právní školy na to mají velmi různý názor, který se liší podle těch jednotlivých právních škol. Takže třeba hanbalovský mazdab, tak
řekne, že v tomto období by muž neměl spát s ženou v jedné místnosti. Další mazdab řekne, muž může spát s ženou v jedné místnosti, ale na oddělených lůžkách. Třetí mazdab řekne, může spát v jedné místnosti, na jedné posteli, ale měl by mít oddělené peřiny. A takhle to pokračuje. Jo? Takže skutečně se jedná jako o velmi, velmi malé, jak bych to řekl, takové marginálie, dalo by se říct. To samé platí i třeba pro modlitbu. Každý mazdab a má v rámci modlitby těch úkonů trošku jinčí právě. Ty úkony. No ale to jsme pořád v tom, co se dokáže interpretovat na základě Koránu a Sunny. Samozřejmě v současné době vznikají nové problémy, třeba jestli muslim se může dívat na filmy, jestli může používat mobilní telefony, což v té době asi Korán ani Sunna neřešila. A z toho důvodu, když si věřící není jistý, tak položí otázku muftímu. Muftí je vlastně znalec právní vědy a před ním vykladač. Je duchovní hlavou dané islámské země. Například nejvýznamnější muftím je muftí v Egyptě na univerzitě Al-Azhar. A ten na tento konkrétní případ vydá fatvu, což je vlastně takové doporučení, jak by se měla správně zachovat. Díky internetu, tak už je velmi jednoduché, je mnoho stránek, které právě združují tyto fatvy vydané, takže pokud si někdo není něčím jistý, tak přes vyhledávač v těch fatvách si najde a za minutu nemá co řešit. A pokud to tam nenajde, tak se může právě obrátit na nějakého z těch muftí. Protože islámské právo je jak náboženské, tak světské, tak se dělí na dva základní tematické okruhy. Prvním je ibadát, což ten řeší vztah člověka k Bohu, a potom také muamalát, který řeší vztah jedinců a sociálních skupin v rámci obce, umy. Z muamalátu ještě vyděleno trestní právo, takzvaný ukubát. Tak začneme možná tím ibadátem. Ibadát, ten se zakládá vlastně na takzvaných pětipilířích víry, které jsou pro muslima věřícího velmi důležité. A ty pilíře víry jsou tedy vyznání víry, modlitba, půst měsíci Ramadánu, náboženská daň a pouť do Mekky. A někdy v rámci právě toho hrubalovského matavu a je k němu přidáván i džihad, ale ten džihad je trošku širší kategorie, než bývá užíván a některými islamistickými skupinami, jako je například Daesh a další. Co se týče prvního pilíře víry, tak to je tedy vyznání víry nebo šahada, která zní, vyznávám, že není Boha kromě Boha, božstva kromě Boha a Muhammad je poslem božím. A pokud chce člověk konvertovat k islámu, tak musí pronést právě tuto šahadu, nejlépe před nějakou významnou islámskou, před nějakým významným islámským činitelem, ale stačí samozřejmě v jiném případu třeba dva svědci, ale může samozřejmě i o samotě. Důležitá je upřímnost a poctivost. Když jsem navštěvoval mešity, tak první věc je, že přijde muslim, přijde věřící a zapřede rozhovor, odkud jsem, co mám a jestli umím arabsky. Já řeknu, že arabsky moc neumím, má arabština je příšerná a on, že mě něco naučí a já samozřejmě tomu jako nerozumím a začíná se odříkávat právě šahada. Ale já si to bohužel většinou nemyslím upřímně, takže stále nejsem tím muslimem. Šahada je součástí jak denních modlitev, tak by měla být vyřečena jako poslední slova před smrtí. Druhým pilířem víry je modlitba. A ta je závazná pro dospělého a většině zdravého muslima a má několik podmínek. Čistota těla, místa šatu, náležité oddění, zaujetí správného směru modlitby, znalost času modlitby a zbožné předsevzetí. Když
v rámci teda Suny je to pětkrát denně, v rámci Ší třikrát denně. A ty modlitby jsou teda za Úsvitu, v poledne, Zuhr, Ašer, Magrib a Iša. Takže tady těch pět. A důležité je v rámci třeba toho modlitevního směru. Když se věřící modlí ve štítě, tak je to velmi jednoduché, protože tam je kibla, která určuje směr ke kabě, ale když je třeba na cestách nebo doma, tak v současné době už se to řeší zase pomocí nějaké aplikace na telefonu, která díky GPS ukáže ten směr a je jasno, ale dávno se to řešilo pomocí takových kompasů, kdy vlastně k tomu je knížečka a tam si věřící najde zemi a někdy i město, nastaví si azimut a nasměruje, a kde by měla být buzola, taková islámská buzola. A tohle je trošku starší hrání, takže je tady Čechoslovakia a pouze Praha, a 245. Jo, takže azimut je 245, tak kdybyste si chtěli najít směr, tak určitě můžete. Měl jsem tady video, ale říkám, to je zase dostupné na internetu, tak pokud budete mít zájem, tak se podívejte. Tím předním pilířem je náboženská daň, takzvaný zákat. Kromě zákatu, nebo náboženské daně, je také dobrovolná možná takzvaná sadaka. A v islámském právu je zákat chápán jako vrácení části majetku, který Bůh umožnil člověku získat. Zákat zavedl Muhammad z důvodu sociální spravedlnosti v rámci provozní obce, ale po jeho smrti se vlastně tato almužna nebo daň proměnila klasickou, tady je vybírána. Ten zákat je odváděn, ten zákat odvádí vlastně každý dospělý muslim, jehož majetek přesahuje zákonem stanovené minimum. Nevztahuje se na jinověrce, tělesně rušeně postižené a ani na děti. Ten se odvádí vždy ke konci lunárního roku, a to z 9 druhů naturálí a také z peněz. Dávno se to složitě vypočítávalo, teďka už zase je na to i mobilní aplikace, takže není problém rovnou si tam neklikat. A některé aplikace jsou spojené i s islámskými charitami a rovnou se jim vlastně posílají ty peníze, které to pak dávají. A kolik procent příjmu to má být? Já tady mám v rámci plodin, je to 5 až 10% a u zvířat 9,5%. Ale dávno se to přepočítávalo ze zlata a stříbra, teďka těch peněz, nevím to. Já mám bohužel koronu paměť na telefonu, takže tohle jsem si ještě nestáhl. Ale nikdy v budoucnu bych samozřejmě chtěl. Co je to tam buried treasures, to jsou jako z pohřbené poklady? Tak to nevím. Jako uschované poklady, možná ze švýcarské kont, ne? No to tam je problém, že věřící nevyužívají, nebo evropské bankovnictví je pro věřícího forma hazardu. Protože je tam úrok a samozřejmě na to reagovalo islámské bankovnictví, kde člověk si nepůjčuje, ale stává se podílníkem té banky, což je trošku víc etické, si myslím, ale zase i v rámci češtiny už vyšlo několik publikací právě o islámském bankovnictví, takže pokud by vás tento směr zajímal, tak určitě si můžete něco o tom dozvědět. Plus v rámci Evropy právě tento model už začíná být taky některými bankami přijímán. A čtvrtý pilířem je tedy půst měsíc Ramadánu, který vystřídal ten jednodenní půst po židovském vzoru. Jedná se o demonstraci odevzdání se do vůle Boží. Ten byl zaveden v tom roce 624. A půst platí pro každého dospělého, duševně a tělesně zdravého, dětí,
u dětí je to tak od 10 let, ale tam skutečně jde o takové to postupné zvykání, protože je to velmi náročné. Já jsem to zkoušel nějak jednou, dvakrát, protože když jsem poblížil, tak ty mešity, tak mi to bylo hloupé jíst během dne a pak se ještě přejídat u nich na těch iftárech, ale moc to nechaplo, no, dalo by se říct. Nakonec jsem stejně vždycky aspoň něco musel smíst a bylo to takové. Takže jo, každý dospělý, duševní a tělesně zdraví a výjimky jsou ti, kteří jsou staří, nemocní, těhotné a kojící ženy a těžce pracující a nebo lidé na cestách. U těch zdravých a starých, tak ti se vlastně nahrazují půst tím, že dávají jídlo potřebným. U těžce pracujících a věřících na cestách, tak ti si nahrazují dny půstu po Ramadánu. Ten samotný půst začíná vlastně za soumraku posledního dne předešlého měsíce a dodržuje se od úsvitu do západu slunce. Během toho půstu by se měl věřící zdržet jakéhokoliv jídla a pití, vůbec polknutí čehokoliv, kouření, pohlavního zvuku, záměrného zvracení také, vyvarovat se svárů, pomluv, neslušných řečí a celkově konat dobré skutky. V rámci toho měsíce by měl také přečíst celý Korán. Je to zase rozděleno po určitých surách. A vlastně každý ten den po západu slunce nastává rituální přerušení půstu, které probíhá tak, že se věřící napije mléka a sní jednu, dvě datle. A pak kterému se říká iftar a pak následuje společná večeře. A ta společná večeře buď v mešitě, nebo v kruhu rodiny probíhá. A pokud byste měli někdy příležitost se zúčastnit iftaru, tak vřele doporučuji. Je to velká slavnost a vaří dobře. A pro ně je to skvělá příležitost potkat všechny, podebatovat, najíst se. Potom jídle, potom pokračují modlitby a následné třeba čtení až do té první modlitby, do první ranní modlitby, kdy zase započíná ten půst, což je takové náročné. Takže je modlitba, nebo ještě před tou modlitbou mají takovou snídaní, u které jsem byl, protože jednou jsem se rozhodl, že skutečně tam budu po celou tu dobu. A i pro mě to bylo náročné, a to jsem jedl celý ten den. A pak jsem se dal i to snídaní samozřejmě, ale bylo zajímavé sledovat, jakým způsobem právě někteří se snaží dodržovat veškerá pravidla, protože úderem určité rodiny, která je zase na celý měsíc, jsou vytvořené tabulky z časy, kde začíná a končí půst. Takže pokud je to jediné jídlo za ten den, nebo ráno, tak se snaží samozřejmě člověk najíst. A snaží se najíst, dokud to jde. A vznikl tam takový problém, že oni jedli, povídali jsme si a najednou začalo odbíjení. A teďka, co dělat s tím jídlem v ústech, když už odběla ta hodina a měla započít půst? Může ho věřící spolknout? A nebo ne? Bude se to počítat jako započítí půstu? Nebude. Nakonec jsme samozřejmě na internetu našli, že může se polknout poslední sousto, ale to je skutečně takový jenom příjemný příběh. Většina věřících to zas tak neřeší. Tam je důležitý ten úmysl dobrý. No a poslední z těch pilířů víry je pouť do Mekky, kterou by měl vykonat každý zase dospělý a duševně zdravý muslim nebo věřící aspoň jednou za život. A pokud na to má prostředky, dávno to bylo velmi komplikované, nyní díky letecké dopravě už se ty vzdálenosti zkrátily, plus v rámci Saúdské Arábie je ministerstvo Hadže. Samotná Saúdská Arábie také
má takové grantové řízení, dalo by se říct, na podporu chudých věřících z Evropy, z Ameriky, ale i z Indonésie a dalších států, kdy se vybere třeba v rámci země 20 potřebných věřících, kterým je zaplacena tato cesta, aby mohli splnit tuto povinnost. A díky tomu mám pocit, že v roce 2011, 13, spíš 13, třeba odjelo právě z Brna takto 30 věřících. A bylo to pro ně velký zážitek a trošku i střet s takovou realitou, dalo by se říct. No, a co se týče té pouti, tak rozlišujeme velkou a malou pouť. Hidžra a umra. Umru může vykonat muslim kolikrát chce, stejně teda jako velkou pouť, ale je tam důležité, že umru může vykonat kdykoliv během roku. Ale hidžru, tak tu může vykonat pouze v období mezi 7. a 13. dnem měsíce dhu al hidžra. A je to komplexnější než ta umra. Vlastně začíná se tím, že věřící vstoupí do posvátného okrsku. To jsem možná řekl, že v rámci islámu jsou tři posvátná místa. Je to Mekka, Medína a Chrámová hora. Do Mekky a Medíny je zapovězen vstup nevěřící. Na Chrámovou horu ano, ale musíte si přestat, protože tam je to zase trošku komplikovanější. A jakmile on vstoupí vlastně do toho posvátného okrsku, tak si obleče poutní šat, který se skládá z dvou dílů bezešvých pruhů bílé látky. A dostává se do takzvaného stavu zasvěcení i hrámu. Po tu dobu se nesmí holit, česat, stříhat si vlasy, nechty, prolévat krev, trhat rostliny a další několik povinností tam je. A v rámci vlastně té umry, která započíná tou hidžrou, tak v rámci ní nejprve sedmkrát obejde Kabu a snaží se políbit nebo aspoň se dotknout černého kamene, který je usazený do Kaby. Následuje vlastně takový sedmkrát běží mezi pahorky Safa a Marva, což připomíná událost, jak Hagar, vlastně otrokyně Ibrahima Abrahama, hledala vodu pro svého syna, až potom Džibril, anděl Gabriel, nechal vytrysknout pramen Zamzam, který je považován za zázračný. Měl jsem štěstí pít vodu z pramene Zamzam. Jeden z přátel to právě dovezl v pedláhvi, protože když vykonají hač, tak na památku si právě vozí třeba tu vodu pro mě spousty hodně nevkusných suvenýrů, kterých je tam spousta. A jako voda, ale tím, že se to převáželo, nebyl jsem si moc jistý, ale v životě bych to neodmítl samozřejmě, protože mi to bylo neodmítlo. A takže obejdou sedmkrát, následuje běh, sedminásobný běh mezi právě Safa a Marva a tím je ukončena malá pouť. Hač, velká pouť, začíná odchodem vlastně a po umře začíná velká pouť, takhle. Ta začíná kázáním v chrámu u Kaby, kde probíhá výklad toho obřadu. Druhý den, takzvaný den napájení, se odchází mimo Meku do údolí Mína, kde se věřící modlí a přenocují. Třetí den vstupují na pahorek Arafat, kde dopolední a odpolední modlitby vykonají obřad stání, bukův, který vlastně symbolizuje pokoru před Bohem. A posledně běží v meště Mustafila. Tam přespí a čtvrtý den, to se jedná o den krvavé oběti, či nebo obětní svátek, tak vlastně po modlitbách odejdou do údolí Mína. A já nevím, jestli ta mapka, no tady malá, ale je to takový okruh. A
do údolí Mína, kde symbolicky sedmi kamínky kamenují satana a následně probíhá oběť zvířete, většinou ovce, kozy, někdy i blouda. A to maso je následně rozdáno potřebným. Dávno, kdy ještě tolik věřících vlastně tam nebylo, nebo byl problém se vůbec dostat tam, tak s tím masem, které si obětních zvířat, nebyl problém nějak upotřebit. V současné době, kdy skutečně těch poutníků jsou tam miliony, tak to množství poražených zvířat už je tam větší a je to řešeno tak, že to maso se konzervuje a je následně distribuováno po celém světě právě potřebí. Po tady této oběti, tak obyčejně poutník ještě zůstává tak 3 dny v mece a po těchto 3 dnech ještě vykoná malou pouť, umrl na rozloučenou a pak se přesouvá do Medíny a uctít hrob proroka. Já ne, už asi přetahuji, ale nevadí ještě. Ještě možná poslední 2 věci a už skončím a budete se moc ptát, uvidí se, jestli budete chtít, a ať to neopomenu, protože na začátku jsem řekl, že i džihad se počítá, a pak bych nezmínil džihad, tak to by mohlo znít špatně, A předpokladem pro džihad je plnění právě ibarátu, tedy těch 5 sloupů víry, konat dobro, potírat zlo. A džihad je vše, co posiluje individuální i kolektivní zbožnost. A nejedná se pouze o džihad mečem, jak to bývá někdy interpretováno, ale rozlišuje se hned několik typů džihadu, a to srdcem, rukou, jazykem a mečem. Tím nejvýznamnějším typem džihadu je právě džihad srdcem, což je vlastně soustavná náboženská sebekultivace, konání dobra, přemáhání ďábla v sobě samém. Následuje džihad rukou, což je vlastně charitativní a sociální činnost v nejširším slova smyslu. Následně džihad jazykem, šíření víry misí či výzvou dobra vlastním příkladem. Poslední je džihad mečem, tedy šíření víry zbraní. Ale tam se jedná především o obranou válku a nikoliv útočnou. A to je to je ten muamlát, tedy to, co je ta druhá část islámského práva, to se dále dělí právě na rodinné, dědické, majetkové a trestní právo. To trestní právo se dělí právě ještě na trestné činy proti Bohu. Tyto typy smilstvo, křivé, naštění, zcizelosti, opilství, krádež a opilné připadení, tak ty jsou obsaženy právě v Koránu. Následně kias, což jsou civilní delikty. Tam si můžete i přečíst, jak jsou trestány právě ty had nebo hudud a trestné činy proti Bohu. No, si myslím, že ale je vždy velmi složité, třeba v případě smělstva je velmi složité to smělstvo prokázat, protože vždy je vyžadováno a 2 svědků, v případě, pokud by byly svědkyněmi ženy, tak potom 4 žen. A nedokážu si moc představit, jak by to muselo probíhat, aby byl ten pár načapán při smilstvu 2 svědky, případně 4 ženami. Takže to je složité. A od kolébky do hrobu asi když tak se necháme na příště, když to bude nějaké příště. Jo, moc krát vám děkuji, že jste mi dali ten prostor a samozřejmě pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak velmi rád zodpovím.